Tak, jsem opět na stezce. Tentokrát to mám na 3 dny. Se spaní venku. Začínám Horní Blatná, tam, kde jsem skončil se Švárou. A chtěl bych dojít do hora svatého Šebestiána, je to 54 km. Teď jsem sem přejel autobusama různýma. Je 6 hodin večer, takže dneska bych chtěl dát tak 5 km. Teď tady stoupám na Blatenský vrch. Rozhledna už bude zavřená. Takže jenom tam proletím a půjdu dál. 5 kiláků dneska, zítra bych chtěl dojít někam k Mědenci. To je tak 30, no a zbyde mi nějakých 20 na sobotu. Funím, tak snad to jdu. Po týdnu zase fakci, no, tak jdeme stoupat. Máme tady jedno moc pěkné stoupání kolem Vlčí jámy. Je to paráda. A už ani stromy nechtějí růst. No jo, no. Nahoře budu přes 1000 metrů. Nadmořská výška asi 1040. To je znát. Tadyhle průrva, která by měla být hluboká nějakých 18-20 metrů a v který dole má být led i v létě. Vidím tamhle zábradlí, nicméně ono je to zavřený. Tadyhle jsou mříže a to já nebudu překonávat. A dole vidím kostel, odkud jsem vyrazil, jsem pěkně nastoupal. No, tak jdeme dále. Nástrahy už začínají. Ovce tamhle mečej. Tady to někdo opravuje. Tam byly vykopané koliky. To je vybraný. Já se musím napojit na nějakou cyklostezku, ale nevím kde. Doufám, že tady budu 7 večer bloudit. Už
jsem obklíčen. Jsem obklíčen. Holky, já jenom projdu. Jenom projdu. Ježišmarja, nezlom si nohu kvůli mě. Hoj. To víš, že jo. Jsem jeden měl výhledy, tam jsem nějaký stezkařky, tak volím dál. Na dalším přístřežku už kouknu, že tam je zase někdo. Tak někde hodím se tam, někde asi k lesu. Asi najdu nějaký flek někde.